Ahoj, krásný den. Já dneska využívám příležitosti, kdy jsem dostala dotaz od mojí kamarádky a zároveň i klientky, co se týká programu Metabolic Balance, a přišlo mi to zajímavé. Už jsem na to téma psala i článek, který najdete na vitalnienergii.cz, ale myslím si, že tohle téma je neustále živé. Takže Lenka mi psala, že se vrátila z dovolené v Itálii a tam byla převážně na těstovinách a v tuhle chvíli má velký problém vrátit se zpátky do programu Metabolic Balance. A ptala se mě, co s tím, jestli mám nějaké vychytávky a proč je to tak těžký. Takže k tomhle tématu bych ráda řekla svoji osobní zkušenost. Jde o to, že když vystoupíte takhle z programu Metabolic Balance nebo z těch metabolicky vstřícných principů a začnete jíst zase větší množství těch sacharidových potravin, což jsou třeba právě těstoviny a ještě to okořeníte třeba vínem, který obsahuje taky vysoké množství cukru, takže se vám stane přesně to, že se zase rozkolísá hladina krevního cukru a inzulínu a nastoupí ty tolik známé vlastně pocity chutí a někdy i hladu mezi jídly. A ono je potom velmi těžké vlastně tu takzvanou rozežranost, kterou ty sacharidové potraviny způsobují, skrotit po takovéhle dovolené. A proto se často děje, že i když se těšíme a máme prostě velký předsevzetí, že hned jak se vrátíme, tak nastoupíme do těch vlastně metabolicky vstřícných principů, tak najednou zjistíme, že to prostě nejde. A že i když se strašně moc snažíme, tak ty chutě se objevují a my bychom snědli prostě dvojnásobné množství jídla a máme chuť jíst i mezi jídly, máme chuť na sladký, máme chuť na více nezdravé potraviny. Takhle to prostě je, to je taková ta daň za to, že si užíváme třeba na tý dovolený víc, než je vhodné, než se doporučuje, protože to naše tělo na to okamžitě reaguje. Takže jaká jsou ta naše doporučení, vychytávky, jak si s tím poradit, s tou rozjedeností, rozežraností? Já si myslím, že to je celkem standardní, že to všichni znáte, ale já to tady ještě teda jednou zopakuju. Tak v první řadě je potřeba se připravit na to, že budete muset použít velmi silnou vůli, protože ty sacharidy nás umí pěkně jako rozdovádět a těžko se nám vrací. Takže velkou motivaci, silnou vůli. Potom, co je zásadní, tak určitě začít jedním nebo těmi dvěmi prvními očistnými dny a tam teda jednoznačně doporučuji pročistit si i to střevo, protože to vám vlastně pomůže předcházet potom těm pocitům hladu a těch chutí. Někdy to bývá těžké, ty první dva dny, ale určitě to stojí za to. V těchto prvních dvou dnech doporučuji preferovat zeleninu. Ani ne ovoce, ani ne brambory, ani ne rýži, ale skutečně zeleninu. Takže kilo a půl zeleniny připravit si na 3 jídla denně a zároveň pročistit to střevo. Já používám zajčickou minerální vodu a nebo klystýr domácí. Po těchto dvou dnech, když to zvládnete, můžete mít i bolesti hlavy a nemusíte se cítit úplně komfortně, tak hodně pijte a odpočívejte, tak nastupte zpátky do té přísné fáze, ale s tuky. Nevynechávejte tuky. Základ toho, aby se vám vlastně stabilizovalo co nejrychleji ten krevní cukr a inzulín, jsou bílkoviny přirozený a dostatečné množství tuků. Takže tam se určitě nešiťte. Pokud jste v udržovací fázi, tak se nemusíte určitě vracet k těm malým porcím a tam doporučuji klidně dodržovat porce, které jsou o 50% větší, než máte původně doporučené. Pro někoho i o dvojnásobný množství vlastně vyšší porce můžou být. Pokud jste ovšem v redukční fázi a máte za sebou takovouhle dovolenou, veselou, tak tam je potřeba vrátit se k těm malým porcím, k těm doporučeným porcím pro tu redukční fázi. O to ale pro vás může být těžší, protože ty menší porce samozřejmě jsou těžší dodržet, ale
jak říkám, je to daň za to, že jsme si takhle užívali. Takže bílkoviny, tuky, zelenina. V tomto případě, když jste takhle rozhození, tak také doporučuji večer pro jistotu vynechat úplně ovoce a i ten žitný chleba. Ono rychleji dojde vlastně k té stabilizaci a k tomu sklidnění. No a co potom mi ještě hodně pomáhá, je to, že si teda ta jídla připravuji krásně, aranžuji a fotím. Potom mi pomáhá, že si napíšu na papír prostě počet těch dnů, po které chci držet tu stabilizační fázi, která mi vlastně pomůže skrotit ty chutě, a ty dny si odškrtávám. Plánuji si jídelníček, všechno si to píšu, protože to psaní a focení mi vlastně pomáhá velmi dobře udržet tu pozornost u toho zdravého jídla. No a pak musím hodně pracovat se svojí motivací a se svojí vůlí. Někomu stačí k tomu sklidnění týden, někdo bude potřebovat 14 dnů, každý to máme jiné, ale fakt je ten, že pokud prostě tam nebude vaše pevná vůle, tak to bude hodně, hodně těžký ten začátek, nebo ten návrat, nebo ta stabilizace následující. Ono je potřeba si uvědomit taky, že to děláme pro sebe, že to není za trest, ale že je to proto, abychom vlastně udělali dobře sami sobě v tom svém těle. A je to takový druh vlastně té vnitřní sebelásky. Takže není to za trest, ale je to proto, že chceme udělat dobře sami sobě, svému tělu. Je to proto, že se máme rádi. Takže i k tomuhle tomu restartu bychom měli přistupovat s radostí a s takovou tou hlubokou láskou sami k sobě, protože když je tam ta motivace tak a teď si dáš prostě tu přísnou fázi za trest, protože jsi zlobila, protože jsi špatně jedla, tak je tam ta negativní motivace a ta negativní motivace způsobuje stres. A ten stres není dobrý kamarád pro žádnou změnu a už vůbec ne pro nějaký hubnutí. Takže tam hledáme stále takovou tu hezkou, kladnou, pozitivní motivaci. Já když si takhle třeba na dovolené užiju víc, než je záhodno, když to prostě občas opravdu pustím tu uzdu s rukou, tak si to nevyčítám. Vlastně si to užiju všechno vědomně, s radostí, ale také vím vlastně, jakou za to potom zaplatím cenu. Ono to nikdy není zadarmo, že jo? Nic není zadarmo. My tady po tom světě chodíme a vlastně nakupujeme tak nějak v tom supermarketu toho života. To se týká různých situací a vždycky za to zaplatíme nějakou cenu. Takže u tohohle z toho jsem nakoupila tak, že jsem si prostě dala třeba týden na těstovinách, na červeném víně a taky vím, jakou cenu následně za to zaplatím. Bude to cena prostě v podobě ataků, chutí, návalu hladu, takový ty rozjedenosti, na ty nezdravé potraviny budu pokukovat a tohle je ta cena. Takže taky vím, že se budu muset vědomně opravdu ukáznit, budu muset vyvinout větší úsilí, nebude to tak snadný, abych se znovu dostala do té stabilní fáze, ale vždycky se snažím v tom hledat tu pozitivní motivaci. Takže nedělám to za trest, ale dělám to proto, že mám vlastně to své tělo ráda, mám ráda sama sebe a těší mě vlastně to dávat do pořádku. Samozřejmě i když jím mimo plán, tak to taky nedělám z toho důvodu, že bych se neměla ráda, ale protože si to chci užít třeba i někdy jinak. Takže si to nevyčítám. Nicméně vím, že pro mé tělo je daleko lepší, když jí podle metabolicky vstřícných principů, také vím, že se mnohem lépe cítím a že nejsem otrokem těch chutí, takže se zase s radostí potom vracím k těm metabolicky vstřícným principům. Ale beru to tak, že to dělám pro sebe, protože se mám ráda, protože mě to těší a protože mám radost, když jim dobře a když tomu tělu dávám to nejlepší, co mohu. A takže tohle je taky důležitá součást té naší vnitřní motivace, jak k tomu přistupovat. Takže držím palce, Lence, i vám, kteří s tímhle s tím nějak bojujete a
zvládněte to, no. A příště, až pojedete na nějakou takovouhle dovolenou, Lenko, třeba i ty, tak s těma těstovinama opatrně, protože ty těstoviny umějí své a vím, o čem mluvím. A vím, že to opravdu nemusí být snadné. Takže preventivně, i když jste někde, kde prostě je to hodně na těstovinách, na rýži, na bramborách, tak se tomu snažte vyhýbat, dejte si to občas, příležitostně, ale méně je někdy více a tady to platí teda stonásobně. Čím méněkrát budete jíst tyhle ty potraviny s tou vyšší glykemickou zátěží, tím méně potom v budoucnu budete mít chuť na sladký a na nezdravý věci. Takže mějte krásný den, ahoj!